Ahoj, tady Radžníš, já vás srdečně zdravím, vítám vás v pořadu Co věštkyně zatajila. No a než začnu, tak si tady vyberu kartičky s úkoly a uvidíme. A uvidíme na konci. 1 a 9, 19, zajímá to, bude zajímavé pro zrozence 19. v měsíci, anebo také pro zrozence 1. 9. nějaký rok. Tak, ale já už si vezmu kartičky Sibyliny. Tak, mrkneme na to. Co věštkyně zatajila a proč? Chodí mi otočit tu první kartu. Jak vnímáš nedokonalé věci? To znamená, že se vám mohl zdát její výklad nedokonalý. No tak to jsem čekal víc, že mi řekne. Tohle to všechno jsem už jako věděl. Nebo... no jo, no tak to odhadla podle toho, jak jsem přišel oblečený, ustrojený. To jsem čekal víc. Nebo... No tak... Pořád mluvila tak po všechně. Jak vnímáš nedokonalé věci? Někdy máme představu, že věštkyně by se měla pro nás přetrhnout. Něco jako, tak tady do ní hodím korunu, tak a teď, aby se z ní ty věci teda všechny sypaly, co potřebuju slyšet. Takže tohle by mi měla povědět, tohle by mi měla říct. Ale vlastně... A ta věštkyně, jako kdyby měla i z hůry dáno, co může povědět a v jakém množství. Já tu zkušenost mám, jo, že vlastně některé věci nemohu říct, ne proto, že bych je nevěděl, ale protože se ve vědomí toho tazatele pro ně neudělal prostor. Že úplně cítím, jak mi ty informace visí nad hlavou, ale nemůžou přijít, protože ten člověk naproti mně ještě něco nepochopil, co už jsem řekl. Ale vlastně lidi přistupují k věšci jako hodně, neříkám všichni, jo, ale někteří lidé přistupují jakože v energii daňové účetní. Jo, že mají všechno sepsané na papírku, jo, na co chtějí znát teda odpovědi a teď teda jako věštkyně snaž se. Tak samozřejmě nemůžeme říct, že je špatně jako se zase připravit na tu práci, vyladit se na ní, ale pravda je, že jako věštec nemám povinnost. Jo, že se vlastně ladím na vnitřní objednávku toho člověka, která může být úplně jiná. No a tedy potom člověk může vnímat můj výklad jako značně nedokonalý v tom směru. Jo, že není vždy mým cílem toho klienta uspokojit, ku příkladu. Jo? Aby odcházel šťastný, naplněný, radostný. Ne, není to potřeba. Dobře. No, ještě mám míchat chvilinku. Dobře, máme si otočit úkol. Povinnost. Kdy přijmeš práci nebo úkol jako povinnost? No... Má s tím něco společného. Jakože to je přeci její povinnost. Když už jsem za ní přišel, aby mi všechno pověděla. Ale abych pravdu řekl, zase ta moje zkušenost je, že jakmile já zasednu jako věštec ke své práci jako z povinnosti, tak se zastaví tok inspirace. Vybavuje se mi zkušenost ještě s editory v televizi, když jsem pracoval, jo? Kteří prostě tlačili prostě na výkon. A já jsem věděl, že no ještě chvíli tlačte, jsem si vždycky vnitřně říkal, no a zastaví se mi to tok informací úplně, odložím karty a opustím studio. Jo, že vlastně nátlak, povinnost, to je něco, co vlastně ve věštění nemá moc jako prostor. Jo, že aby informace chodily, potřebuje být vytvořená energie pohody, klidu, aby ta inspirace vlastně mohla proudit. V nějakém stresu, jo, když je věštec skříplej očekáváním všech lidí okolo, tak tam nemůže přijít kloudná jako informace. Jo, můžu něco vyčíst z karet, ale rozhodně teda moje napojení nahoru nula. Tři karty mi chodí otočit.
No, tři karty jako tři případy mi chodí. Dobře, jako věštec, můžu stanovit nějaký hranice. Něco ve smyslu, no tak klienta teda spravím, tak počkejte. Jo, ujasníme si, o čem to tady teda je. Že vlastně ten věštec má taky člověku stanovit nějaké hranice, i kdyby to mělo být v tu danou chvíli nepříjemné, energie štíra. Jo, já potřebuju jako věštec mít možnost se zabodnout tím svým ostýnkem do toho správného místa, což může být právě to velké očekávání klienta. Protože mám dojem, že když to neudělám jako věštec, tak pak tomu klientovi budu ty informace podávat zcela jinak a vlastně to bude už jenom takový ústupek. Jakože takhle ani budu mluvit ve verších, no, když teda potřebuje znát odpovědi na všechny své otázky, budu mluvit ve verších. Aha, proč někdy věštkyně mluví ve verších? Proč? Proč Ujulála v Nekonečném příběhu vlastně mluvila ve verších? No? No, protože ten člověk musí vstoupit úplně do jiný jako frekvence, úplně do jiný tóniny vědomí. Druhá karta. Já tady nejsem proto, abych tady představoval nějakého věštce, který je něčím zvláštní, něčím dokonalý, nebo něčím dokonalý, možná taky něčím zvláštní. Jako není, věštec neznamená, že mám ten, já jsem nosíval turban, jo, jako věštec, že mi přijde, že to je nějaký archetyp, ale není to podmínka. Věštec nemusí být vůbec jako, jak to říct, nemusí vypadat jako věštec. Proč by měl vlastně něco splňovat, nějaké očekávání lidí, že takhle věštec třeba vypadá? Klidně věštec může být v kravatě. Proč by nemohl? Jo, pokud se v tom cítí dobře. Chodíme, že proč věštkyně něco zatajila, může být, že člověk tam jde s nějakým očekáváním výjimečnosti, jakože má naplnit, má očekávání, jak vypadá věštec. Vlastně nechápejte špatně, někdy třeba při své práci cítím, dneska mám mít prsteny na ruce, teď mám mít holý ruce. Dneska se mám oblíknout takhle a dneska mám být úplně normálně. A že to žádá jako určitý druh energie. Že to není vyloženě, že já si řeknu, tak dneska se oblíknu do tohohle. Ale že cítím, že mám v období, kdy nemám žádný prsten, nemám žádný náramky, opět mi to vadí. A pak mám v období, kdy můžu mít tunu věcí na ruce, anebo to potřebuju mít na rukou. A vychází to taky s tím, jak jací klienti přichází, nebo jaké energie spíš od klientů přichází. A třetí. Věštec by měl mít se mnou koalici. No to je docela hustý, jako čekat, že věštec se mnou bude mít nějakou koalici, že vlastně mě bude chlácholit, že mě bude hladit po ručičce, říkat, jo, máš to těžký, seš silná, to zvládneš. Ne. Jako věštec má všechny nástroje k tomu, aby udeřil na to správné místo. Takže někdy věštkyně zatajuje, pokud jsme s ní udělali koalici. Nezapomeňte, že pokud budete k věštkyni, seděte si vždycky naproti ní. Nikdy ne přes roh, že jakmile si sednete přes roh, už tvoříte koalici a vlastně jí říkáte, buď na mě hodná, buď na mě schovívavá. A ta věštkyně vlastně potom taková bude. Ale ono to dělá skutečně to prostorové uspořádání. Takže já neříkám, že to je pravidlo, ale z mé praxe to tak funguje. Pamatuju si moc dobře klientku, která se vnucovala přímo na roh stolu. A úplně jsem cítil, jak chce, abych jí neříkal pravdu, ale jenom to, co chce slyšet. A já jsem tu její objednávku splnil. Se sama vlastně nerespektovala to, co jsem jí řekl. Jo, seděte si naproti mě. Sama se přesunula na roh. Chtěla jenom alibistický výklad. A já jsem říkal, dobře, chceš ho, máš ho mít. Zaplatila jsi za něj. Že ne vždycky věštec musí
trvat na tom, aby člověk pochopil. To je taky jeho odpovědnost. Takhle vyjevily karty. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.